Taky. Tak dobré odpoledne všem. Moje jméno je Pavel Hanosek, budu vás provázet touto naší debatou a následně i budu jedním z facilitátorem v rámci Foresightové workshopu. Doufám, že většina z vás tady na něj zůstane. Já bych mezi námi rád přivítal naše ctěné hosty. Dobré odpoledne. Myslím si, že pomalu můžeme začít. Vážené dámy, vážení pánové, my vás tady moc vítáme. Přijměte moje srdečné přivítání na akci, která nese název Budoucnost bezpečnosti České republiky. Já jsem moc ráda, že jste se k nám rozhodli dneska připojit a diskutovat s námi bezpečnostní budoucí hrozby a potažmo i způsoby, jakým efektivně čelit. Moje jméno je Kateřina Tisová, jsem z organizace České priority a měla jsem tu možnost s mými milými kolegy připravovat program dnešního odpoledne. Ještě než se na něj podíváme, tak bych se ráda zastavila u toho, kdo vlastně my jsme. České priority jsou již 6. rokem fungující think tank, který funguje na bázi projektů. Naše práce se skládá z různých aktivit, děláme výzkumnou činnost, analytickou činnost a podobně. A snažíme se vlastně podporovat veřejnou správu v tom, aby rozhodovala na základě dat a evidence, a aby zaváděla efektivnější systémy a podobně. Takže podporujeme informované rozhodování ve veřejné správě. Mimo jiné, mezi naše tematické oblasti, kterými se zabýváme, patří také Foresight, což je nějaký soubor metod, jak nahlížet na budoucí výzvy a příležitosti, se kterými se dneska setkáte během dnešního odpoledne, během workshopové části. Teď už k tomu programu. V následující zhruba hodině a půl nás bude čekat panelová diskuse s našimi 3 milými hosty, které blíže představí můj kolega Pavel, moderátor této diskuze. Potom bude následovat krátká pauza, coffee break, kde ale prosím neodcházejte daleko, protože v rámci té pauzy vás poprosíme, abyste se zapsali do skupin. 4 skupin, které budou tvořit potom tu workshopovou část. Budou rozdělené podle témat, ale instrukce k tomu ještě dodáme později. Potom bude následovat krátká přednáška od mé kolegyně Terezy, která zajistí takový úvod do toho Foresightu, do těch Foresightových metod. Pak už přijde na řadu ta workshopová část, kde budete tvořit takzvané scénáře budoucnosti, což je jedna z Foresightových technik. Pak bude následovat ještě jeden kratičký coffee break a následně budeme prezentovat ty výstupy, které vzniknou v rámci těch jednotlivých skupin. Už teď můžu říct, že s těmi výstupy se seznámí zástupci bezpečnostních složek, kteří o to projevili zájem, takže nebudeme se je tady psát jenom do šuplíku, ale budou mít nějaké reálné využití. Budeme rádi, když s námi zůstanete i po akci a dáte si tady naše občerstvení, které jsme pro vás připravili, případně navážete kontakty s dalšími experty a zájemci o bezpečnostní politiku. Tak. Teď už mi dovolte předat slovo mému kolegovi Pavlovi a ještě bych na závěr chtěla poděkovat kampusu Hybernská a Univerzitě Karlově, kteří jsou spolupořadateli této akce. Přeju vám všem inspirativní odpoledne. Zde vidíte takové slajdo. V zásadě jde o to, že bychom rádi předtím, než se pustíme do samotné diskuze, abyste vyjádřili svoji preferenci, to, co si myslíte, že bude nejpravděpodobnější odpovědí na tuto otázku. Zajímá nás to proto, abychom trošku nacítili, jakým způsobem vy jako publikum přemýšlíte. A rovnou můžu prozradit, že na konci této panelové diskuze tak budete mít příležitost svoji volbu zvolit znovu na základě toho, co tady třeba zazní a co vám utkví v paměti. Tak teď vám chvilku dám na to, abyste projevili takto svoji preferenci, svůj názor. Může být čistě subjektivní, je to úplně v pořádku. V tomto případě nám jde spíše o vliv, protože většina těch bodů, které tam máme, tak už jsou nějakým způsobem v procesu.
Tak vidím, že odpovědi přibývají. Já myslím, že už nějaká větší část osazenstva už odpověděla, takže pokud ještě volíte, tak prosím zvolte v následujících minutách a mezi tím se už přesuneme k samotné panelové diskuzi. Tak, zde se můžeme podívat na výsledky, které jsme získali tady z tohoto krátkého a jednoduchého, takového rudimentárního průzkumu veřejného mínění v této místnosti. Vidíme, že nám z toho vychází právě geopolitický konflikt s Ruskem, s Čínou nebo s jinými aktéry. Můžeme to vzít do úvahy při dalším uvažování. Tak. My jsme v rámci přípravy na tuto diskuzi položili našim panelistům jednu neúplně triviální otázku a poprosili jsme je, aby si připravili krátký vstup, krátkou odpověď na to, co je podle nich tou největší hrozbou pro Českou republiku v následujících 5, 10, 15 letech. Já tu otázku přečtu, ať jste všichni v obraze, na co vlastně naši panelisté původně odpovídali, nebo na čím se měli zamyslet. To otázka zní, jaké události nebo trendy považujete v následujících 5 a 10 letech za největší potenciální hrozby pro Českou republiku a proč? A s těmito slovy bych rád předal slovo naší panelistce Sáře, takže poprosím, aby si vzala slovo. Tak mám začít. Tak to je jako vděčný v tom, že můžu říct věci, co ještě nikdo neřekne, vděčný v tom, že pak všichni na to navážou a rozvinou. Takže. Tak já jsem nepočítala s tím, že to je kontext konkrétních témat, takže budu možná argumentovat, protože ta hrozba je ještě něco trochu jiného, než tam bylo jako zmíněný. Byť samozřejmě to na to jako navazuje. My jsme se v nějakém nedávném průzkumu v rámci Tačru pro úřad vlády vlastně ptali na to, co veřejnost považuje za nejvýraznější hrozby. V současnosti teda u veřejnosti to vyšlo tak, že rozhodně hrozbou pro Českou republiku v současnosti je migrace 78%, jo. Pak je to nějaký špatný fungování institucí 74% a pak teda máme Ukrajinu 73% a zatím ještě rozdělení společnosti, který na tom bylo zhruba stejně. Pak jsme se na to sami zeptali nějakého expertního vzorku, ten byl teda menší, kolem 50 lidí a tam se teda ty experti shodli, že to je ta Ukrajina a to rozdělení společnosti, přičemž ten konsenzus tam byl výrazně silnější. Jako výrazná většina se přikláněla k těmhle dvěma bodům, přičemž největší rozdíl v tom hodnocení byl právě v té otázce migrace, která u těch expertů jako úplně propadla na předposlední místo, byla dosti 9 z 10. Já bych se do velké míry nějak jako přikláněla tady k tomu expertnímu konsenzu a asi možná k tomu, co zmíní pak kolegové, že na té úrovni té, řekněme, fyzické bezpečnosti nebo té vojenské bezpečnosti to asi patrně bude nějaký ten, řekněme, geopolitický konflikt mezi Čínou, Ruskem a nějakou západní nebo prozápadní částí toho geopolitického systému. Ale myslím si, že jako výraznější pro tu českou společnost, a nejen pro českou, ale v nějakém širším kontextu i západoevropskou, nebo společnost v rámci Evropské unie, bude vlastně problematika toho, jakým způsobem udržet nějakou společenskou solidaritu. A to nejen jako na úrovni nějaké solidarity na základě příjmů, ale i na základě nějakých třeba mezigeneračních nebo různých jako životních preferencí. A ten můj hlavní argument, který bych k tomu chtěla jako předložit, spočívá v tom, že ono vlastně ve výsledku nezáleží na tom, jaká je ta vnější hrozba, které musíme čelit. Samozřejmě na ní musíme být dobře materiálně připraveni. Nejde to prostě bez dobrého materiálního vybavení, ale musíme fungovat jako společnost nějakým organickým způsobem, tak abychom byli schopni a měli vůbec třeba lidi, kteří jsou ochotni se nějakým způsobem podílet na tom, že se té hrozbě postaví. A to se samozřejmě týká třeba nějaké ochoty případně hájit Českou republiku se zbraní v ruce, nebo i ochoty podílet se třeba na chodu demokratických institucí, podílet se na chodu institucí za situace, kdy ty instituce jsou nějakým způsobem v ohrožení, jak to můžeme vidět teď na Slovensku, tak to jsou prostě situace, které mohou vyžadovat nějaké značné osobní odhodlání. A myslím si, že právě musíme pracovat na tom, abychom udrželi nějaký ten společenský organismus, který bude fungovat a kde budeme mít nějaký ten pocit z té společné jednoty. Já to nechci schválně stavět do toho světle toho, že nás ohrožují dezinformace a rozdělení společnosti,
že mám pocit, že tohle rámování se často promítá do toho, že si lidé představují, že na jedné straně jsou tedy ti lidé, co tomu jakoby rozumí, co jsou prozápadní a podporují NATO, a na druhé straně je ta skupina jakoby zmatených, nevědomých dezolátů, ale myslím si, že ta realita je jako výrazně komplikovanější, že vlastně více než o tento způsob dělení se jedná o nějakou jako fragmentarizaci a individualizaci, kde vlastně v té společnosti vznikají různé jako skupinky, které nějakým způsobem rezignují na nějaký celospolečenský konsenzus, zaměřují se vlastně na nějaký buď svůj třeba osobní rodinný život, nebo na život v nějakých jako vlastně velmi malých vymezených komunitách, kde je snazší dosahovat toho konsenzu o tom, co je správné, nebo jak bychom se měli chovat. A na základě toho nám potom vlastně jako může chybět ta velká společnost, která ale je prostě pro to, abychom řešili nějaké ty hrozby, kterým budeme čelit jako celek, prostě nevyhnutelná. Myslím si, že to naráží vlastně na nějaké ty podobné limity, jako jsme viděli třeba na počátku 90. let, kdy byla nějaká snaha rozšířit třeba tradiční vnímání bezpečnosti o takzvanou human security, tu lidskou bezpečnost, kde jako ten předmět té ochrany byl vlastně vnímán ten jedinec, ale přesně tady ten koncept má právě ten problém v tom, že já jako jedinec nejsem schopen prostě čelit velké výrazné většině hrozeb, které existují na úrovni, která mě nějakým způsobem přesahuje. Proč si myslím, že máme problém s udržením právě téhleté nějaké společenské jednotnosti, tak se můžeme podívat do toho, jak lidé třeba hodnotí současný režim ve srovnání s rokem 89, kde od roku 2019, a my skutečně vidíme, že ten zlom nastal prostě, nebo nechci říkat, že předtím bylo všechno skvělé, ale jako výrazný propad v tom vnímání nastal po roce 2019 s nějakou slabší ekonomickou kondicí. A současný režim za lepší než režim před rokem 89 považuje jenom 48% společnosti v současnosti. Před rokem, nebo v roce 2019 to bylo 64%. A třeba vidíme, že k tomu propadu došlo jako zejména mezi staršími lidmi, kde ten propad byl jako nejvýraznější a nejsilnější. A zaráz vidíme, že to, co lidem schází, je prostě nějaké právě vnímání řádu a pořádku, což ale není vnímáno jako vláda silné ruky. Na to jsme se ptali taky a vládu silné ruky chce třeba třetina, ale je to spíš nějaká a právě absence těch jako společných pravidel toho chápat, co je v té společnosti správné. A do toho samozřejmě velmi silně vstupuje i nějaká vnímaná kvalita života. A zase není to v případě České republiky na úrovni nějaké zásadní příjmové nerovnosti, protože když se podíváme do celoevropského srovnání, tak třeba v rámci nějakých těch Gini koeficientů nebo i dalších indikátorů vlastně jsou na tom Češi v rámci OECD třeba třetí nejlepší, v rámci EU jsou vlastně taky na tom jako třetí nejlepší jako v tom srovnání. Takže nejde o nějakou tu faktickou příjmovou nerovnost, ale jde spíše o to jako vnímání toho propadu té kvality životní úrovně, že ty lidé si předtím stahli na nějaké třeba typy služeb, na které nyní nedosáhnou a vnímají tam, že se jim jako nedostává něčeho, na co byli zvyklí a tím pádem mají ten pocit toho rozdělení nebo toho odcizení od toho celku. A samozřejmě do toho patří i nějaký ten jako mezigenerační problém, bych řekla, kde vlastně ta očekávání od toho, co by třeba ta rodina měla zajišťovat, nebo kdo koho by měl podporovat, jsou jako velmi odlišná. Dělali jsme na to také velmi zajímavý výzkum o to třeba, jakým způsobem by měli rodiče podporovat děti a obráceně, tak ta očekávání se v těch generacích mohou jako velmi výrazným způsobem lišit. Takže spíš než to, že bychom v současnosti byli ohroženi tím, že mnoho lidí věří proruským narrativům, tak my víme, že stále třeba 59% lidí důvěřuje NATO, více než 70% lidí si myslí, že je dobře, že jsme členy NATO, tak větší ten problém může být, že nějací lidé prostě nevěří ničemu, ztrácejí důvěru prostě v nějakou třeba instituci vědy, v média a tak dále, a nebo ten problém může být právě v to, že jim chybí nějaký ten společný cíl, nebo nevnímají, že by bylo třeba ho mít. Tak já doufám, že jsem splnila těch slíbených 5 minut a předávám slovo. Myslím si, že skoro přesně, takže super. A zároveň si myslím, že i když ty konkrétní témata jste sice třeba nedostali k dispozici, tak vlastně všechno, co si zmiňovala, tak velmi dobře sedí do těch zvolených témat, kterým se následně budeme v rámci toho Foresightové workshopu věnovat. Takže díky za to. A já bych tímto předal teďka slovo Viktorovi. Takže Viktore, prosím, vem si mikrofon a pověz nám, co si o tom myslí armáda. Dobrý den, já doufám, že to zvládnu teda bez mikrofonu.
Jo, teď mě slyšet líp. Na první věc bych jenom teda chtěl ale upřesnit, že ano, já jakoby vystupuju nebo pracuju na generálním štábu, nicméně to, co tady budu říkat, tak samozřejmě jako vychází z nějakým profesní praxe, ale rozhodně to nemusí v každém případě reprezentovat jak názor generálního štábu, tak potažmo i ministerstva obrany, takže i k tomu je takhle třeba přistupovat. Já teda chytře navážu na Saru, ale protože ona řekla velmi jako důležitou věc a tak, jak se na to díváme my, je vlastně pohled na tu hrozbu nebo definici té hrozby a na to, jak ji vidí společnost jako celek. A to je právě to riziko, které my vnímáme, že to, co vidíme my jako třeba ozbrojené síly, jako hrozbu, nemusí nutně vidět stejně tak třeba politická reprezentace nebo prostě celá společenská nebo napříč společenskou strukturou. A to samozřejmě může mít spoustu jako negativních konotací pro obranyschopnost nebo pro připravování obrany naší země, případně při spolupráci s aliančními partnery i na území aliančního partnera. Ale může to znamenat, ať už třeba část společnosti, která jako tu hrozbu nevnímá stejně, nedefinuje ji, nepociťuje ji, nebo si ji nedokáže jakoby představit, případně s ní jako absolutně nesouhlasí, tak to buď může znamenat, že část lidí bude více vůči té hrozbě apatická, což je ještě jako relativně jako normální fenomén, nebo dá se s tím nějakým způsobem pracovat, ale případně může vyloženě aktivně vystupovat proti třeba těm akcím a opatřením, které my bychom v případě reakce na nějakou hrozbu aplikovali, což už prostě samozřejmě je velké riziko, které ale nejde úplně dobře modelovat, nejde tak dobře předvídat. Abych vlastně odpověděl na tu otázku Pavla, které ty jako faktory my vnímáme jako nejdůležitější, které bez diskuze pomáhají k tomu zhoršujícímu se bezpečnostnímu klimatu tady u nás v Evropě, tak samozřejmě z našeho pohledu je toto geopolitické soupeření a musíme si uvědomit, že my, jakoby středně velká země s relativně nevelikou armádou, jako nemáme zdroje ani nástroje, jak tady to geopolitické prostředí nějakým způsobem tvarovat. O to spíš my se právě musíme zaměřit na tu schopnost včasné jako analýzy, vyhodnocení té situace a přizpůsobení se tého nového paradigmatu, spíš než bychom my byli aktivními jakoby tvůrci. A to, co tedy vnímáme jako nejdůležitější, je určitě jak to štěpení společnosti, ale i třeba velmi pomalá reakce na ty dílčí hrozby, případně protiopatření, které připravujeme, tak zpravidla, a není to nějaké novum, připravujeme na základě jakoby minulých poznatků, takže třeba spoustu lidí nám často říká, no dívejte se na Ukrajinu, proč neděláte to jako Ukrajinci a tak podobně, ale tady existuje jako obrovské riziko, že my se začneme jakoby připravovat na nějaký konflikt minulý a ne na ten budoucí. Takže vlastně to jako výsledek toho našeho snažení, a to jsem vzal jako ilustraci, je takzvaná vize budoucího válčení armády České republiky po roce 2040. Je to tady v několika kopiích, zároveň je to veřejný dokument, je i k dispozici na internetu. A to je vlastně takový náš jakoby pokus podívat se za ten horizont 2040 a identifikovat tam, jak ty hrozby, které jsou ryze vojenské, které případně jakoby nejsou relevantní pro vás, ale které mají i právě ty další aspekty. A jedním z nich, právě už jsme tady jakoby na té linii té populace, tak je, tak teď mi to vypadlo, tak je v podstatě i ochota lidí podílet se na té obraně země. A to nutně nemusí znamenat jako v uniformě a v nějaké první linii, což si většinou lidi představí, ale znamená to i třeba ochota s tím, jak se proměňuje obecně demografie. Jsou tady větší, řekněme, vlivy jiných kultur, jiných národů, jiné historie, jiné percepce, prostě třeba i těch hrozeb, když se k tomu vrátím. Tak to ale třeba může znamenat, že čím dál méně lidí se identifikuje vlastně s tím národním státem. A to zase znamená pro nás vlastně jakoby menší i okruh těch lidí, kteří skutečně jakoby mají ten stejný cíl a mají ochotu se bránit. Takže i s tímhletím musíme pracovat, že jak se mění ta demografie země a že i třeba mladí lidé dneska mají mnohem více příležitostí v zahraničí, jsou mnohem lépe jazykově vybavení, mají mnohem více kontaktů, tak to může i taky znamenat, že ale budou mnohem ochotnější případně nějaké krize prostě odjet do bezpečí a na tu bezpečnostní krizi zkrátka nijak nereagovat. Takže to je jenom nějaký, ani ne výčet, ale spíš jenom náznak toho,
které všechny aspekty i my na té jako vyloženě strategické úrovni musíme brát v potaz. Samozřejmě v médiích hodně diskutované jako prostředky pro obranu. My už dnes víme, že ty prostředky jsou jako značně nedostatečné a neumožňují nám vlastně v plné míře se jako připravovat na všechny ty hrozby, kterým bychom mohli čelit. Nicméně to zkrátka pracujeme s tím, co je možné. Asi za mě takhle všechno. Děkuji. Díky za tenhle příspěvek a předávám slovo Honzovi Kofroňovi. Dobrý den a ahoj, takhle otestuju mikrofon, výborně, funguje to. Máte štěstí, dnes jste mě zastihli v depresivní fázi. Co jsou asi ty jako největší možný problémy? Problém číslo 1. Nezvládnutý strategický foresight. Jo, jako to je problém číslo 1. Různé problémy budou přicházet v různé závažnosti, pokud prostě stát není schopný aspoň nějakého elementárního foresightu, vždycky bude každou další krizí, byť i relativně marginální, překvapený, šokovaný a vlastně na konci ty ztráty z toho budou větší, než by mohly být. A to, co vidím, že část vás je asi o dost mladších než já, už je na čase si to asi přiznat, a to, co asi část z vás nějakým způsobem zavnímala, v posledních letech začal být zase problém se dostat na střední školy, abych to úplně jako odlehčil. Přitom to je věc, která jako závisí na demografii. Ano, pak do toho nalítli tak trochu jako ukrajinský studenti, kteří prostě vytvořili nějaký dodatečný jako nával, s kterým nešlo počítat, to chápu, ale ten demografický posun, jak vám běžejí ty vlny, to je něco, co pokud nejste spojeno tím úplně debilní, tak prostě vidíte. V okamžiku, kdy se ty lidi narodí, vy víte, kolik jich bude. Pokud to ministerstvo nebo kraje na tohle to nejsou schopni reagovat, tak jako sorry, prostě jakákoliv větší krize bude problém. Takže jako absence strategického foresightu je sama o sobě prostě hrozbou a vždycky bude hrozbou, protože ty politiky budou v nejlepším případě formovaný jenom pro ty stávající podmínky a jakákoliv změna vždycky bude znamenat velký problém. K tomu se dostaneme. A ještě trochu hloubějš. Problém číslo 2, ne je to prostě jednoznačně ta geopolitická realita. My jsme tu měli jako fantastických 25 let, kdy jsme se o obranu nemuseli vůbec starat, mohli jsme tady jako dělat různé diskurzivní figury, my jsme mohli zapomenout spoustu věcí, my jsme si říkali, že armáda je tu prostě od extraregionálních misí někde v Afghánistánu. Jako z pohledu České republiky naprosto jako irelevantní věci. Jo? Tím nechci říct, že jsme neměli být v Afghánistánu, my jsme tím prostě plnili nějaký spojenecký závazek, ale podívejte se, když ten Taliban tam nakonec vyhrál, jako České republice to nějak jako neublížilo radikálně. Jo? Tam není reálně jako hmatatelná ztráta. Jo? Na nějaký jako úrovni, že bych to byl schopný vyčíslit. Znovu, neříkám, že bylo špatně, že jsme byli v Afghánistánu. Jo? Ale my prostě jsme úplně jako zapomněli na to, že ty mezinárodní vztahy můžou být relativně ošklivou záležitostí a že my jsme jejich součástí. S tím souvisí jako jedna konkrétní věc, jak jsem vlastně začal tím, že ten problém je vlastně nedostatek toho foresightu. Na co navazuje vlastně ta geopolitická realita současná? No to je nějaký projev, to je nějaká reflexe končící unipolarity. Ta skončila, bych řekl, prostě 2,5 roku naspět s tím ruským útokem na Ukrajinu. To byla poslední tečka za unipolaritou, která nám vyhovovala z pochopitelných důvodů. Jo, globálně otevřený systém, v obchod, všechno, Spojené státy v Evropě, schopný vymáhat pravidla v zásadě kdokoliv, někde možná až moc násilně, to nechme teďka stranou, ale nám to vyhovovalo. A my jsme měli garantovanou bezpečnost. Díky tomu, jak rychle rostla Čína a roste pořád vůči USA, tak prostě unipolarita skončila. Už tu není. Co to znamená? No, Spojené státy budou muset mnohem víc se soustředit na jihovýchodní Asii a popravdě to začínalo už za Obamy, celkem pochopitelně, a budou muset umenšovat svoji prezenci tady v Evropě anebo i v nějakých dalších regionech a zároveň některé jako domácí problémy v USA vedou k tomu, že řekněme inklinace k nějakému izolacionismu, ale neberte to jako absolutní izolacionismus, spíš jako inklinace k tomuhle typu politiky je výraznější. A pro nás to znamená jako to, co vlastně teďka chce Trump, ale ono by to přišlo i třeba za Kamaly, mnohem větší starost o naší bezpečnost. Jo? Nebudeme se tady bavit o
tom, jestli dáváme 1,1, 1,2, 1,3% na obranu, ale že to mají být, jestli to mají být 2 nebo 3%. Ale teď já zdůrazním, a s tím spojený věci, jo, prostě já nevím, jestli jsme schopni udržet třeba jako systém profesionální armády. To by bylo na nějakou jako diskuzi. Myslím si, že spíš ne. Ale my jsme prostě v těch uplynulých dekádách na tyhle ty diskuze úplně rezignovali a představa byla, která byla držená strašně dlouho, že ty problémy v té geopolitické realitě se vlastně jen tak neobjevějí, že vždycky to budeme mít Spojený státy, který nám vždycky pomůžou a ten Američan netouží po ničom jinom, než aby v případě potřeby padnul za svobodu a blahobyt Středoevropanů. No to jako na první poslech zní jako opravdu hloupě, ale reálně, když se podíváte do spousty jako ať už strategických dokumentů, zejména z dřívější doby, tak vlastně cítíte, že my budeme mít nějakou miniaturní armádu, občas někde jako vypomůžeme, ale vlastně jako nepočítáme s tím, že by se mohlo něco horšího stát. Já to záměrně trochu jako zdůrazňuji tyhle ty prvky, ale je potřeba to udělat. Co tím chci říct? Přestože bylo jasné, že ta Čína roste, a to bylo jasné prostě od velké ekonomické krize 2008. Ty mladší, nebo my starší tady, pro nás to není zas taková historie. Pro vás je to třeba doba, kdy jste začali nějakým způsobem vnímat svět politicky. Takže celou dobu, co vy politicky vnímáte svět, tenhle ten problém už tu jako je. A my jsme měli čas se na něj připravovat. Jak se konkrétně na něj připravovala Česká republika? My jsme se dostali na absolutní chvost států NATO, my jsme dávali na obranu dokonce pod 1%. Výborně, my jsme se dostali na úroveň jako takových těch států, jako je Portugalsko, Belgie, jo, který od toho Ruska jsou úplně daleko, jako úplně šílená věc. A my jsme tenhle ten trend viděli, já bych řekl, že kdokoliv racionálně ho musel vidět, ale popravdě ve veřejné diskuzi i třeba v politické diskuzi tohleto téma bylo skoro vždycky, a vynechám teďka poslední 2 roky, potlačovaný. Kdokoliv, kdo třeba jenom naznačil, že by tu USA nemuseli pro nás vždycky být, tak byl standardně jako peskovaný, nebo mu bylo vyčítáno, že to je absolutně jako nesmyslný. Pak přišel Trump a pak se zase říkalo, no jo, ale ten Trump to je jako specifický politik. To se určitě změní s tím dalším establishmentem. A on je v té republikánské straně skoro jedinej. Jasně, v tom svém prvním termínu byl skoro jedinej. Což mělo taky na spoustu věcí docela pozitivní dopad. Ale dneska už to tak není, že jo. Ten trend nás prostě jako doběh. Ale to, co chci říct, my jsme měli prostě 10 let, minimálně od roku ještě 2014 ruská invaze na Krym. My jsme ten čas měli. My jsme ten čas nevyužili. Znamená, to moje jakoby hlavní takeaway je, jasně, ta geopolitická realita pro nás bude obrovským problémem, protože my jsme vlastně nepočítali s tím, že se někdy vrátí geopolitika. A ona se vrátila. A nese to s sebou jako velmi nepříjemné konotace, nejenom do bezpečnostní oblasti, Trump možná uvalí cla, to bude taky problém, do toho nechci jako teďka zabíhat. Ale vlastně ten největší problém je na naší straně. Že my jsme si vlastně připravili takovou pozici, že teďka jako já nevím, co budeme dělat třeba až se setkáme jako s Trumpem, kdyby nedej bože si někdo vytáhnul z toho Trumpového okruhu lidí čísla za Českou republiku a teď nám tady hodil, hele, jasně, teď máte 2%, ale v průměru posledních 10 let vy jste nějakých kolik? 1,3? Jako to bude neřešitelná, nebo ta naše pozice bude strašně těžká. Takže tohle je pro mě jako podstatný bod. Já ještě navážu na to, co říkali ty kolegové. Ty výzvy někdy nemají, nebo ty hrozby nemají povahu toho, co se stane v budoucnu sami o sobě. Ale oni se vážou k tomu, co se stalo v minulosti. Já dám třeba příklad, zůstanu té bezpečnostní oblasti. Když jsme rušili povinnou vojenskou službu, nebo základní vojenskou službu, jak se to jmenovalo, tak ty argumenty, které padaly, byly naprosto nesmyslný. Ve většině případů. To, že, a jinak, jako já souhlasím s tím, že jsme to udělali. To bylo dobře, že jsme v roce 2004 zrušili základní vojenskou službu a přešli na profesionální armádu. Ale politici vygenerovali set argumentů, který je odborně naprosto nesmyslný a nedokáže jako reálně obstát. Proč to říkám? Protože teď, když se dostáváme do situace, že potřebujeme těch vojáků víc, tak vlastně velká část obyvatelstva a i politických stran vůbec odmítá tu diskuzi připustit. Jo, to znamená, ten problém, vlastně to není nějaký budoucí problém, to je něco, co jsme vytvořili nevědomky v minulosti,
kde prostě se vám teďka táhne celou generací politiků, ale vlastně i lidí. Nějaký set názorů, který, a já nechci jít jako úplně do hloubky, ale třeba tvrdí, že já nevím, branecký armády obecně nemají jako místo na moderním bojišti, takže že jo, takový jako Izraelci, Singapuřani, Jižní Korea, Finové, Estonci, Litevci, teďka bych takhle mohl jako chvíli pokračovat, jsou jenom tak neskutečně hloupí, že to mají. Jo? Nebo bylo tvrzení, že ta profesionální armáda bude znamenat, že budeme schopni dávat větší procento na equipment. Statisticky my víme, že to nefunguje. Profesionální armády jsou dražší na personálu a naopak ukrajou z toho equipmentu. Jo, až na nějaký specifické výjimky. Znovu, neříkám, že bylo špatně, že jsme odstoupili od základní vojenské služby, nebo že by bylo špatně, že bychom měli profesionální armádu, ale my jsme si kdysi v minulosti vytvořili takovou jako nádhernou diskurzivní past, která tehdy nikoho netrápila, nebyl to problém, ale my vlastně dneska na ní jako brutálně narážíme a bude strašně těžký tuhletu past překonat. Znamená, já si to dovolím posunout víc jako směrem k nám dovnitř, než k těm všem hrozbám, které určitě jsou relevantní a já z nich vypíchnu asi jenom tu geopolitickou a tímhle skončím. Tak díky za příspěvek a já bych rád, mám několik doplňujících dotazů k tomu, co jste říkali právě na začátku. Za mě, vy jste vlastně, především ta Sára, Viktor, jste zmiňovali tu důležitost společnosti, jeho nastavení a mě by zajímalo, jestli vás třeba napadají nějaká specifika právě české společnosti, která nám můžou buď to uškodit v budoucnu, v nějakých budoucích výzvách, ať už to bude nějaký vojenský konflikt, ať už to bude nějaký přístup k novým technologiím, ať už to bude ekonomické krize, anebo nějaká specifika, která naopak by nám mohly pomoci překonat, anebo nějaké, které by nám mohly pomoct vlastně jako stížit tu naši situaci a zkomplikovat reakci na nějakou budoucí hrozbu. Napadá vás něco takového? No, docela komplikovaná otázka, ale já bych řekla, že co nám tu situaci jako usnadňuje, je, že skutečně tady jako nemáme, jakože problémy, které si myslíme, že máme, jsou převážně na té jako perceptuální rovině. To znamená, že si myslíme, že někdo jiný je proti nám nějak nalazený, že si myslíme, že není ten společenský konsenzus, že se můžeme cítit osamělý nebo zneuznaný, což vede třeba k tomu, že pak věříme nějakým konspiracím. Ale myslím si, že naše jako poměrně velká přednost je ta, že na té jako reální materiální rovině tady prostě třeba nejsou tak strašně velký rozdíly. A taky naše poměrně velká jako přednost je ta, že lidé zatím jako věří na demokracii, že věříme třeba ozbrojeným složkám, armádě, ale věříme třeba i soudnímu systému. Takže přestože říkáme, že si myslíme, že instituce jsou ohrožené, tak vlastně ta víra v ten jako ústavní pořádek a v tu vládu, a teď nemyslím na té jako úrovni politické reprezentace, ale na té myšlence toho systému, je vlastně v té společnosti stále relativně vysoká. A to si myslím, že je strašně jako velká přednost, se kterou se dá pracovat, právě v tom, abychom dokázali ty lidi přesvědčit o tom, že má smysl jako tohleto uspořádání společnosti nějakým způsobem hájit a že to je nějaký jako způsob našeho života, za který jakoby stojí něco jako obětovat nebo za který stojí nějakým způsobem se postavit. A to si myslím, že je věc skutečně, na který můžeme nějak jako stavět a že díky tomu se dá právě třeba představit i to, jako, o čem mluvil předtím Viktor, a to je takové vnímání toho, že nemusíme chtít ten stát, aby byl jako nutně národní, ale můžeme si prostě říkat, tak pro mě není důležitý, že jsme Česká republika a že nevím, že tu máme horu Říp, jo? Ale můžeme si říkat, že teda je důležitý, že tohle to je ta jako way of life, kterou prostě jako chceme. Tak to si myslím, že asi to, na čem můžeme jako budovat. To, co je jako asi zase slabší, je prostě nějaká ta jako individualizace, která asi ještě o něco silnější v té jako přece jenom západní Evropě, ale je to skutečně věc, a to zase, jako jak jsem zmiňovala, jak zmiňoval Viktor, která prostě vede k tomu, že je prostě náročný si říkat, že tady máme ten nějaký větší cíl, který nás jako přesahuje. No. Tak asi tak. A ještě samozřejmě jako máme poměrně dobrý jako lidský zdroje na úrovni třeba nějakých jako skillů a kapacit, třeba v nějaké jako IT oblasti a tak dál, takže není to tak jako
špatný by to mohlo být. No. Já bych to možná jenom trochu rozvedl. Samozřejmě jako nabízí se strašně historických paralel, ale nerad bych jako tady úplně dělal nějaký historický exkurs a hlavně to jako nutně neskresloval nebo nezjednodušoval. Nicméně to, co já třeba vnímám jako velmi pozitivně a od čeho se naše společnost určitě může odrazit, je právě jako nějaká ad hoc reakce na konkrétní hrozby nebo schopnost se jakoby semknout v době krize. Což si myslím, že jako jsme jako národ nebo jako společnost tady jsme demonstrovali v několika posledních letech několikrát a že je to určitě jako důležitý předpoklad pro to, aby v momentě opravdu nějakého jako konfliktu třeba vysoké intenzity jsme jako dokázali na to promptně reagovat, alespoň v těch jako prvních okamžicích. Určitě souhlasím s tím, že to, co je ne specifické pro nás, ale pro ten, řekněme, západní svět, je ta až možná přehnaná míra jakoby individualizace, která vlastně způsobuje to, že že jako člověk, jako jedinec nemá prostě takovou motivaci budovat něco společně, budovat něco pro komunitu. A tu komunitu si můžeme představit ať už vyloženě od sousedství, od sousedů v jednom paneláku, po čtvrť, po město, přes region, přes celou zemi. A to je taky pravděpodobně asi nějaký dědictví minulosti, který si z části neseme, který je teď ještě posílený vlastně jakoby těmi ohromnými možnostmi, které se nám dostávají a tím jako relativně blahobytem, který tady žijeme. A to je samozřejmě jako riziko, nebo to je samozřejmě nějaký jako aspekt, který je třeba brát v potaz, protože třeba jako kolik z vás, mě jenom tak jako zajímalo, uděláme se takový pokus, kdo z vás třeba daruje krev? Jo, menší polovina a přesto jako musím říct, že jsem poměrně jako překvapený. Čekal jsem, že se zvedne třeba jedna ruka. Jo, ale to už je třeba jedna věc, která pro většinu lidí předpokládám jako není zásadní překážkou, ale je to něco, co můžete jakoby poskytnout, dát té společnosti. Stejně tak jako členství v různých jako spolcích, dobrovolní hasiči, skauti, Sokol. To jsou všechno možnosti, jak se ten člověk může realizovat, rozvíjet sám sebe, ale zároveň jakoby nad rámec svých nějakých jako svého žití i dávat něco té komunitě. Takže to si myslím, že zase třeba nějaký prostor, nějaká možnost, kde i my jako společnost bychom se mohli jakoby posunout a zlepšit. Díky za odpovědi. Já si vlastně myslím, že možná tady v této otázce je otázka, jestli řada zemí od nás na západ třeba právě v dobrovolnictví, v dalších aktivitách na tom není ještě jako hůř, ale to je nějakou další diskuzi. Ale chtěl jsem ještě navázat na to, co zmiňoval Honza a trošku také Viktor, a to se týká právě té naší schopnosti detekovat nějaké budoucí hrozby nebo to, co by potenciálně se mohlo hrozbou stát. A mě by vlastně zajímalo, proč to tak teda je. Je to něco, co je nějakým způsobem skutečně vztažené jenom ke konkrétním oblastem, například právě vzdělávání nebo možná v odhadu třeba vývoje v Číně, anebo je to opravdu jako záležitost, která prostě v té, řekněme, české státní správě nebo ve společnosti prostě není dostatečně rozvinutá nebo se nějakým způsobem dostatečně neřeší. Co je vlastně ten důvod, proč toho my nejsme schopní a možná některé jiné státy toho schopné jsou. Napadá mě možná Finsko, které dobře dlouhodobě vyhodnocuje hrozbu, která právě přichází z Ruska, dlouhodobě se na to nějakým způsobem připravuje, byť Finsko je zrovna takový jako zářný příklad v řadě oblastí a možná je to jako nějaký ideál, ke kterému tíhneme. Tak možná i nějaké jiné země, ale mají také svoje foresightové jednotky, například na vládní úrovni, a to v České republice o to byly nějaké pokusy, ale pokud se nemýlím, tak nikdy nevznikly. Jako dobrá otázka a já určitě se nebudu považovat tady v tom za jako experta. Obecně si myslím, že státní správa nemá úplně silný analytický kapacity. Jsou výjimky. Ministerstvo financí. Oni dělají jako predikce ekonomicky, dělají je systematicky, vyhodnocují a dělají to fakt dobře. Podobně Česká národní banka. Když bychom se podívali do těch ostatních vlastně jako rezortů, tak buď to je velmi omezeně nebo částečně a vzpomeňme si na ten příběh jako s covidem, jo? Jak vlastně vláda začala řešit covid. Že tam někdo přišel prostě se svým Excelem. Nic proti tomu člověku, naopak, to je jako dobrý, že on tam došel ještě. Ale to je jako vidět, jak to řešení je strašně nesystémový. Jo? My to natáčíme, že jo, teďka. Tak jako vlastně jsou organizace, kde byste očekávali, že ten foresight, anebo ten foresight zní vlastně strašně dlouhodobě, jo? A bude ho dělat jenom jako menšina lidí. Ale třeba nějaký predikce a podobně, to už se může týkat většího množství jako lidí nebo i většího množství témat.
protože tam nebudete omezený jenom na ty makrotrendy, tak tam byste čekal, že prostě jako na řadě ministerstev, typicky třeba zahraničí, obrana, ale i třeba některé složky, jako jsou různý zpravodajský a tak dále, tak, že tam opravdu pojedou jako klasický systematický vyhodnocování forecastingu, tak jak to vlastně už mají nastaven třeba i v USA, že jo, Philip Tetlock, Good Judgment a tak dále. No a ono ne. Já vím, že prostě tohle je jako, tohle u nás pokud je, tak je naprosto v plenkách, pokud už se dělají nějaký predikce, tak se nikdy zpětně nevyhodnocujou, ten jazyk je extrémně jako verbalizovaný, to znamená, je to nevyhodnotitelný standardně, ty lidi nejsou ani třeba proškolení na to, jak to dělat, často, že jo, i ta státní správa zápolí s tím, že nemá úplně nejkvalitnější lidi, protože zase kdo by tam dělal za ty peníze, prostě ta slabost státní správy a pozor, za to z části můžeme my, jo, prostě je to o tom, jaký my připravíme lidi na vysokých školách a my nemáme pověst jako nejnáročnější země, co se týče vysokoškolského studia, myslím tím v případě sociálně vědních oborů. Jo? To fakt není zas tak těžký projít. Teď trochu střílím jako do našich řád, ale jo, jako prostě není to zas tak těžký a ty lidi odcházejí na ty ministerstva s těma kompetencema, s kterými my jsme je vybavili, takže už tam jsou nějaké jako mezery, nedostatky a to se potom znásobuje tím, že často politický vedení ani o nic takového nemá zájem, že někdy dávají ostentativně najevo, že třeba ty úředníky nemají rádi, nebudu jmenovat konkrétní strany, ale všichni asi tak trochu tušej. A to se samozřejmě jako ve výsledku nakumuluje. Zároveň není to tak, že by ve všech státech to bylo dobrý. Jo? Spíš to je špatný jako napříč. I třeba, když jsme se bavili o tom zpravodajství, to systematické vyhodnocování predikcí se děje fakt, co vím, jenom v pár zemích. Většina zemí nic jako takhle explicitně nevyhodnocuje. Jo, lidi jako třeba, jestli někdo zná Michala Syrovýho jako volebního sázkaře, tak prostě to pořád bude jako unikát. Jo? To není tak, že by ostatní státy s chutí prostě zaměstnávali tyhle lidi a že by je nechávali vytvořit nějaký analytický tým, nebo že by po nich chtěli nějaký jako větší naškolení svých lidí. Ne. Jo, jako jenom, prostě aby to nevypadalo, že někde jinde je to výrazně lepší. Já jenom dodám, jako, když bychom se vrátili třeba k Ukrajině, jo? Podívejte se na to ruský selhání zpravodajský, který stálo na začátku té operace. Oni si fakt asi mysleli, že se Ukrajinci moc bránit nebudou. A to není nějaký daleký foresight. To je to, co budou Ukrajinci dělat za týden nebo za 2. A to selhání tam jako zcela zjevně je vidět. To by byl asi jako můj vhled a jak říkám, ani jinde to není jako úplně ideální. Já možná jenom krátký komentář, já s ním jako víceméně souhlasím, myslím, to jako tady zaznělo dobře, ale ani možná to není tím, že bychom měli úplnou absenci jako těch analytických foresightových schopností, ale spíše to vlastně jako neschopnost ty výsledné produkty nějakým způsobem pak převádět do života. To znamená, že spíš jako ten problém, ten bod vidím v té exekutivní části. Že jako my samozřejmě ty predikce třeba známe, víme, co čekat, ale neschopnost na to se jako systematicky připravit, a to znamená všechny třeba ty doporučení, které se tvoří, nebo ty myšlenky, které padají, tak nepadají na úrodnou půdu, anebo případně prostě nejsou buď zdroje, nebo ochota, ať už politická nebo jakákoliv jiná, třeba se podle těch predikcí, podle těch produktů analytických jakoby řídit. Protože samozřejmě jakoby ta predikce je jenom jako jeden prvek, který ten decision maker ve finále jako musí zohlednit. A z nějakých jako mnoha různých důvodů prostě ta prediktivní analýza není ten jeden z těch jako primárních, těch hlavních rozhodovacích jako pomyslných jazyčků na váze, která by převážila pro to implementování prostě té predikce nebo pro tu adekvátní reakci. To je strašně jako podstatný bod, jo. Přitom je to naprosto vlastně bizarní situace. Aspoň teoreticky by mělo platit, že jakákoliv politika, která se dělá, jakýkoliv politický rozhodnutí, tak mi by mělo být postavený na odhadu, řekněme, když to zjednoduším, budoucích jakoby zisků a ztrát. Jo, nějaký náklady, nějaký zisky. Ten foresight tam vlastně skoro vždycky musí být. Jo, pokud není klíčovou součástí toho rozhodování, tak mi řekněte, podle čeho se rozhodujou. To je jako naprosto bizarní situace. A já souhlasím s tím, že to bohužel takhle je. Někdy to chápu, že ten politik je třeba v situaci, že musí dělat něco, co je populárního, chce vyhrát volby. Jasně rozumím tomu, ale podle mě to jako hodně přesahuje tenhle ten moment. Jedno z mých částečných vysvětlení je, že část politiků není pořád ještě úplně jako moc vzdělaná a že vlastně tenhle ten význam těch predikcí
vlastně pro ty policy recommendations, ale obecně i třeba pro policy evaluation, jako zatím nepochopila. Já u některých politiků si fakt myslím, že to může být trošku nějaká, řekněme, intelektuální nedostatečnost. Jo. Jenom aby to nevypadlo. Rozhodně se to netýká všech politiků. Jsou někteří politici, kteří jsou extrémně schopní, extrémně inteligentní. Většinou třeba ministři financí bývají jako hodně kompetentní. Jo? Minimálně v tom smyslu, že bych je neobvinoval z nějakého jako nedostatku v téhleté oblasti. Ale netýká se to potom jako úplně všech ve všech oblastech. Díky za odpovědi, za podněty. Já možná jenom doplním, že z některých těch zahraničních výzkumů právě třeba v forecastingu nebo právě v dalších foresightových metodách tak vychází, že jedna z těch limitací je mimo jiné to, že úředníci nebo analytici třeba na tím ministerstve nejsou úplně tolik ochotní dávat ke svým predikcím konkrétní pravděpodobnosti, protože pokud se zmýlí, tak je to jasně vidět. Ale to jsem jenom chtěl zmínit jako nějaké doplnění, protože si myslím, že to možná jako může taky být dílek té skládačky. Já jsem se chtěl přesunout ještě k jedné otázce a ta se týká toho, jestli podle vašeho názoru jsou nějaké konkrétní hrozby. My jsme zmiňovali vícekrát v rámci nějakých těch otázek nebo podnětů technologické, různé biologické, pandemické záležitosti, klimatické změny a podobně. Nějaký typ hrozby nebo nějaká konkrétní hrozba, která si myslíte, že je přehlížená nebo jí není věnována prostě dostatečná pozornost. Ta otázka samozřejmě je sama o sobě náročná, protože když se o ní nemluví, tak možná je těžší ji zachytit, ale zajímalo by mě, jestli třeba vy máte nějakou svoji oblíbenou hrozbu, kterou byste tímhle způsobem chtěli třeba trošku dostat do veřejného prostoru. Tak nechám kohokoliv z vás, kdo bude chtít. No, podle mě nemluvíme jako o demografických změnách. Jakože vlastně ve společnosti jsme si vystavili strašně velkou část fungování třeba sociálního systému na tom jako principu letadla, který počítá s tím, že lidí bude na světě čím dál tím jako víc. A ještě samozřejmě ty lidi jakoby žijou díl, takže zatímco, když jsme zaváděli, nebo po druhé světové válce, když byl aplikovaný důchodový systém, tak lidi v něm strávili 6 let, v něm stráví 22 let. A to je prostě jako letadlo, který je neudržitelný a projevuje se to jako v mnoha ohledech a myslím si, že jako musíme nějakým způsobem přestavit fungování té společnosti takovým způsobem, aby to nebyl princip letadla, protože naopak vlastně by pro nás z mnoha jako důvodů, není to teda úplně směrem ke kontestu jako vojenský síly s Čínou, ale z mnoha jiných důvodů, jako je třeba klima nebo i nějaká jakoby ekonomická soběstačnost je pro nás vlastně výhodnější, kdybychom jako populačně spíš klesali. A my abychom populačně klesali a byli jsme u toho jakoby šťastní, tak potřebujeme přestavět to, jakým způsobem prostě financujeme důchodový systém, jakým způsobem financujeme jako sociální systém, jakým způsobem třeba podporujeme prostě nějaký jakoby rodiny s dětma, tak aby tohle to bylo udržitelné a abychom dosahli ideálně té jako mírný demografický degrese, která v dlouhodobém horizontu je pro nás přesně tady z těch jako důvodů jako vlastně výhodná. A na to ale navazuje to, když to teď třeba posunu k nějakému víc jako vojenskému tématu, o čem jsme se bavili třeba posledně nebo nedávno s Viktorem, je prostě třeba pak nějaká dovednost jako těch ozbrojených složek jako využít ty lidské kapacity, které existují a třeba se je jako úplně jako zbytečně neodmítat, protože v současnosti víme, že třeba množství lidí přijatých do aktivních záloh, z těch, kteří se jako hlásejí, je jako poměrně malý a je tam jako velká neschopnost jako využít třeba ty lidi s nějakou expertízou, který tam jako přicházejí. A jsou to věci, které třeba zdravotně, které byly jako úplně pod detekci jako před 15-20 lety a dneska prostě zabrání tomu, aby ty lidi třeba pracovali v nějakém, právě třeba jako v těch technických oborech, ať už je to prostě nějaká cyber security nebo prostě tady ty jako typy oborů. Takže je to prostě jako mrhání těma zájemcema, který by teda jsme aspoň nějaký jako měli, tak my je prostě nevyužijeme. Takže to je asi taková moje oblíbená hrozba. No. Hele, ta klíčová hrozba, kterou jako jsem nezmínil a vlastně asi zatím nikdo z nás, ztráta ekonomického růstu nebo zpomalení ekonomického růstu. To je absolutní top. Jo? A mimochodem je strašně zajímavý, zase když se podíváte na český strategický dokumenty, oni definují třeba nějaký národní zájmy, ani v jednom z nich není řečeno, že českým národním zájmem je ekonomický růst. Rychlejší, než mají všichni kolem. Z čeho se skládá moc? Z nějaký populace, jasně, prostě potřebujete nějaký vojáky, potřebujete
maso na frontu. Jo, je to tak. Ale ideálně, pokud to opravdu nechcete dělat, jako to dělají ty Rusové, nebo prostě tímhletím stylem, tak chcete být ekonomicky výrazně vyspělejší než váš protivník. A to ze 3 dobrých důvodů. Za prvý, když budete ekonomicky vyspělí, můžete si koupit nebo vyrobit sofistikované zbraně a získáte nějakou edge nad tím protivníkem a ono se vám to promítá do těch ztrát, že budou nižší. Zároveň, když máte vyspělou ekonomiku, a teď se nebavím o HDP, který je tažený třeba, já nevím, těžbou ropy nebo něčeho takového, prostě bavíme se o té jádrové ekonomice toho třeba výrobního typu nebo i služby, tak vy potom jste schopný z té ekonomiky získávat velmi kvalifikovanou pracovní sílu, která je schopná pracovat s tím jakoby high-end equipment. Jo, saudský Arabové a podobně, oni všichni tyhle jsou schopni si prostě pořídit nějaké množství velmi moderní techniky. Jejich problém je v tom, že nemají lidský kapitál, který by dokázal tu techniku skutečně využít. Jo? To je prostě další význam, nebo další rovina významu prostě ekonomického růstu a jako robustní ekonomiky. Samozřejmě, že s tím souvisí i to, že vy na konci jste schopni podnikat i nějakou prostě, já nevím, třeba ekonomickou diplomaci a tak dále. A když jste chudý, tak se to dělá blbě, když jste bohatý, dělá se to jaksi mnohem líp. Jo? Ale v zásadě prostě, když jste bohatý, tak budete mít i silnou armádu. Relativně. Jo? Nebo to pro vás bude mnohem snazší. Když budete chudý, tak prostě pojedete na konci na dřeň, vy budete muset vydávat mnohem větší vlastně úsilí na to, abyste získali podobnej vlastně output v té bezpečnosti a bude to mnohem víc muset být postavený opravdu na tom masu. Prostě tak to je. A další věc, ten ekonomický růst je strašně podstatný i z pohledu jako společnosti. Ale my zde můžeme být o tom, že společnost je nejednotná a tak dále. Ale na konci se to stejně zpátky všechno váže k tomu, že ty lidi se mají dobře nebo špatně. Jo? My jsme měli 30 let výročí pádu komunismu. Proč skončil komunismus? Jasně, spousta věcí. Ale jedna z nich byla to, že komunismus prostě tu poslední dekádu a půl nikde nefungoval. 35. Jo? Pardon. Letí to. Ale prostě ta nefunkčnost toho systému jako vedla nejenom k tomu, že on vojensky zavostával, což je prostě problém a my nechceme zavostávat vojensky, to je jasný, ale ono se to začalo hroutit prostě i zevnitř, protože ta nespokojenost bude narůstat. Když nám bude šlapat ekonomika, tak spoustu dalších otázek budeme schopni prostě zalít penězma. Když ty peníze nemáte, tak jako good luck. To musíte být jako geniálním politikem nebo manažerem, abyste to z těch skromných zdrojů něco udělali. Jo, to znamená jako růst ekonomiky nebo ztráta kompetitivnosti ekonomický. To podle mě má být jako top jedna politiky. Jo, když ji ztratíme, ty problémy začnou vyskakovat na spoustě rovin. Za mě by to bylo vlastně hrozba je toho, jak dlouhodobě udržet věrohodný strategický odstrašování, protože my jsme si vyhodnotili, že odstrašování je v podstatě jako, řekněme, levnější a nejideálnější forma toho, jak se bránit proti už třeba změnám toho geopolitického řádu, o kterém jsme se tady bavili. A tady to udržení té věrohodnosti, toho odstrašování, tedy to, že jakoby myslíme to s obranou vážně, se projevuje na mnoho různých jako aspektech, ať už směrem jakoby ven, co říkáme tady těm našim protivníkům, že jsme ochotní dělat, ale právě se to projevuje i směrem dovnitř a to je to, jak my se věrohodně připravujeme na ty hrozby. A to se zase jakoby obloukem vracím do toho, o čem jsme se tady bavili, jak připravujeme naši společnost, jak připravujeme naše zdroje, jak systematicky a dlouhodobě adekvátně budujeme prostě naše schopnosti. A to všechno vlastně nám říká to, jak věrohodní jsme v tom odstrašování proti protivníkovi. A toho já se jako do budoucna to vnímám jako zásadní výzvu, spíš než hrozbu, jak tohleto odstrašování vlastně věrohodně udržovat a posilovat. Tak díky za odpovědi a teďka pokud by někdo měl jakoukoliv otázku, tak teď je ten správný prostor, abyste ji mohli položit. Je někdo takový? Tak, dobrý den, děkuji moc krát za tu debatu a za uspořádání celé téhle akce. Já mám k tomu jenom několik takových jako poznámek, které budou končit otázkou.
Jenom bych chtěl reagovat na pár těch věcí, které tady zazněly. Například třeba téma jako důvěry v justiční systém. Je to jako fajn, že máme důvěru v justiční systém, ale zároveň víme, že tam je strašně moc jako problematických věcí, jo, které prostě dlouhodobě nefungují. My máme v Česku třeba jednu z nejvyšších měr usvědčení trestných činů, těch nejvážnějších, a přitom je to založeno na důkazech, které jsou mírně řečeno jako velmi zpochybnitelné a třeba v západních zemích se vůbec nevyužívá. Mám na mysli třeba pachové stopy, které tady usvědčují prostě pachatelé vlevo vpravo, a my máme 97% úspěšnost usvědčení těch nejtěžších skutečně trestných činů. Třeba ve Spojených státech nebo ve Skandinávii je to třeba 70-80%. Takže jakoby ta důvěra tady je, ale je možná mylná nebo je založena na nějakých mylných předpokladech. To je jenom jakoby k té důvěry v instituce. Potom teda mám jednu takovou jako reakci na tu schopnost semknout se v krizi, že to si myslím, že jako v Česku máme, ale nedokážeme vlastně tu krizi identifikovat v případě, že to není jako bezprostřední krize, kterou musíme řešit teď a tady. Jo? Všechny ty vlastně rizika, které tady jste na začátku na tom slajdu ukázali, tak jsou v podstatě dlouhodobého charakteru. Žádná z nich není jako bezprostřední hrozba v tom smyslu, že my můžeme na ní reagovat tady a teď. Jo? I ty globální rizika konfliktu a tak podobně nejsou rizika, na které lze reagovat ze dne na den. Takže tam nám ta schopnost semknout se bohužel jako nepomůže. A jedinou tou cestou teda je nějaká jako nějaký ten foresight a jeho aplikace prostě v praxi. Nicméně bylo zmíněno, že teda, když už se ten foresight v Česku nějakým způsobem aplikují ho třeba v určité míře jenom některé ministerstva, jako příklad bylo uvedeno to ministerstvo financí, tak ta praxe skutečná, jakým způsobem se to aplikuje, je vlastně dost špatná, protože jakoby ty predikce, které ministerstvo financí má, tak vedou k tomu, že my dneska neinvestujeme, abychom za 10 let rostly. Místo toho my dneska tady fiskálně konsolidujeme rozpočet tak, abychom ho nějakým způsobem udrželi, ale nezamýšlíme se nad tím, že to, co dneska zainvestujeme, tak za 10 nebo za 20 let by nám mělo přinést víc, než kolik my na to dneska utratíme. Jo? Takže já mám problém s tím, že vlastně, když my teda buď ten foresight nemáme vůbec, anebo když ho máme, tak ho využíváme jako tak nějak divně nebo jako špatným způsobem. Mi přijde, že vlastně ty data, které máme, tak stejně překroutíme takovým způsobem, abychom si podložili tím ten argument nebo tu vizi, kterou už máme předem danou a narážím třeba na nějaké jakoby politické rozhodnutí v nedávné minulosti. Měli jsme třeba EET, z něhož jsme jakoby věděli, že přináší víc do rozpočtu, než kolik nás stojí. Samozřejmě nemůžeme vynechat ten cost of switching, jo, naučit lidi to používat. Tímhletím jakoby těma porodníma bolestma už jsme si prošli, ale stejně přišla nová vláda a po 2 letech nějakého relativně už funkčního systému se rozhodla to stopnout z čistě politických důvodů, přestože jsme věděli, že to funguje. Máme tady digitalizaci stavebního řízení uprostřed procesu, kdy už část teda úředníků to začala používat, zase přijdeme a řekneme ne, úplně krok zpátky nebo 2 kroky zpátky a pojďme se na to podívat znovu a lépe. Jo, máme tady 2 roky nebo 3 roky vznikající novelu zákona o sociálním bydlení, nejlépe propracovanými datama podložený zákon v České republice. Piráti byli odejiti z vlády a novela dost možná spadne pod stůl. Takže takhle se nakládá jakoby s daty podloženými opatřeními v České republice, bohužel. Takže moje otázka je vlastně, co s tím, respektive jak teda přesvědčit ty policymakery, aby ty data používali lépe a abychom vlastně při každé změně vlády nedělali otočku o 180 stupňů, protože data jsou, jak bylo řečeno, jenom jedna z těch komponent. Při tom skutečném rozhodování ti policymakeri berou v úvahu jiné faktory. Takže buď je musíme přesvědčit, že musí se skutečně rozhodovat na základě těch dat, anebo jak teda reformovat ten systém takovým způsobem, aby nemohli vlastně politici dělat tady tyhle 180 stupňové otočky. Děkuju. Díky za vyčerpávající otázku. A prosím, Sáru. Tak já si můžu nejdřív jako k tomu prvnímu bodu, pak se dostanu si k těm dalším. Jo.
Samozřejmě se tady můžeme zabřednout do hluboké debaty, na kolik trestných činů připadá, kolik jako soudních procesů, kolik obvinění, jaký tam je pak procento usvědčení, jaký to má vztah k té původní trestné činnosti. Ale můj argument tady je ten, že ono je to jedno. Pro mě jako k tomu tématu, o kterém jsme mluvili, je důležitý, že ty lidi důvěřují té instituci a důvěřují tomu státu a že ho vnímají jako toho finálního arbitra. A jako určitě tam co zlepšovat, ale to vlastně není důležitý. Ten machiavelistický argument zatím je, že já potřebuju, aby ty lidi věřili těm státním institucím. A můj, jako to, co říkám, je, že oni jim jako věřej a to je pro nás jako dobře a zkusme teda tu jejich důvěru nestratit a jako technicky to zlepšit. A druhá věc tady k tomu, na co jste narazil, tak to je podle mě furt ten jako do kolečka samý jako problém té diskuze mezi tím, kde leží jako expertíza a kde leží jako politika. A můžeme se prostě stále bavit o tom, že my můžeme na nějaký úřednický nebo na nějaký foresightingový úrovni prostě dosáhnout nebo navrhnout nějaký varianty, jak nějaký problém řešit. Můžeme si říct, když uděláme tohle, to bude to mít tyhle dopady, když uděláme něco jiného, bude to mít tyhle dopady. Ale na závěr do toho vstoupí prostě ten primát té politiky, kde vy si prostě řeknete, já chci zvolit tohleto řešení, protože nějakým způsobem konvenuje mojí představě o tom, co je v té společnosti důležitý. Já prostě můžu mít plán sociálního bydlení, který povede k tomu, že budou mít, nevím, více bytů mladé rodiny s dětmi, nebo můžu mít plán sociálního bydlení, který povede k tomu, že budou mít více bytů důchodci, nebo můžu mít žádný plán sociálního bydlení, který povede k tomu, že tam bude ostrá kapitalistická soutěž, ale ta varianta, pro kterou já se rozhodnu, tak to odpovídá nějaký mojí politický vizi o tom, jak má ta společnost jako fungovat. A ta už neexistuje, nebo není možné, protože to prostě jako ve sféře nějakých hodnot a není možné to hodnotit jako principem dobře a špatně. Já samozřejmě si jako volič můžu říct, dobře, já zastávám nějaký set hodnot, který říká, že věci mají být třeba buď to zvýhodňovat nějakou konkrétní skupinu, protože to považuji za hodnotný, nevím, považuji za hodnotnou rodinu, nebo naopak považuji za hodnotnou svobodnou ekonomickou soutěž, nebo považuji za hodnotný, aby věci byly dlouhodobě udržitelné a nezadlužovali jsme se u toho. To všechno si můžu říct, ale to finální rozhodnutí je prostě o nějaký jako osobní hodnotový preferenci. No. Takže podle mě se tomu nijak zabránit jako nedá. Máme samozřejmě nějaký jako pojistky, ať už to může být nějaký služební zákon, nebo prostě třeba nějaká dohoda mezi jako vládou a opozicí o tom, že neodvolá něco, na čem jsme se jako domluvili, nebo nějaký další jako systémové záruky, ale finálně to z toho jako z politického systému podle mě odstranit nelze. No. Já bych asi v zásadě souhlasil, prostě ten primát politiky v demokracii na konci vždycky bude fungovat. A jenom, já zdůrazním, ono to není jenom o tom, jako co ten politik si normativně myslí, ale často zatím je jako velmi jako pochopitelný kalkul, nechci prohrát další volby, nechci přijít o křeslo. A ono mu to vlastně nejde úplně vyčítat. Jo, my jsme se tu dotkli třeba té otázky vojenské služby. Já naprosto souhlasím s generálem Řehkou, ale všimněte si, jak vlastně politici nalevo i napravo od něj, jak z ODS, tak vlastně z ANO okamžitě zahlásili, že to teda ne. Jo. Tím mířím jenom k tomu, to není problém politiků, to je problém vás voličů nebo nás voličů. Pokud vy chcete od svého politika, aby nikdy nezavedl povinnou vojenskou službu, protože by to pro vás znamenalo půl roku, rok a tak dále, tak pak se nemůžete jako divit. Jo? To znamená, jenom aby to nevypadalo, že ten politik je nutně tím špatným. On prostě se musí v tom systému chovat racionálně, on chce vyhrát další volby nebo minimálně nepřijít o křeslo a v řadě otázek, kde on může i dostat ten jako dobrý foresight nebo jakoukoliv analýzu, tak on vlastně v situaci, že bude upřednostňovat to svoje politické přežití. A jak říkám, já mu to vlastně nedokážu úplně vytknout. To, co bych třeba víc vytýkal politikům, ale to je otázka nějaký veřejné diskuze, že tu veřejnost matou. Já vlastně, když se vrátím k panu generálu Řehkovi a té diskuzi strany možného přechodu na jiný systém, než je ten současný. On měl naprostou pravdu. Jo? Prostě ty čísla jsou takový, jaký jsou, to nejde se vymyslet jiný čísla. A chápu politiky, proč to nechcou, proč vlastně se o tom ani nechtějí bavit, budiš. To, co bych ale očekával, že ty politici nebudou těm lidem lhát. Že jim prostě řeknou, hele, my víme, že tohle by dávalo teďka smysl, ale vy to nechcete, fajn, zvýšíme vám daně. Že jinak to udělat nejde.
Jo, budeme muset prostě těm vojákům zvýšit mzdy nebo prostě jiným způsobem tu armádu zatraktivnit, ale vždycky je to jenom o těch penězích. To, co mi vlastně na konci víc vadí, není to, že si nevyberou tu alternativu, kterou jim někdo jako dává a mají třeba i dobře propočítanou, promyšlenou, ale že oni nejenom, že ji odmítnou, ale ještě přitom vlastně lžou nebo v podstatě lžou. Jo, a tím vytvářejí jako v té veřejnosti, posilujou jako naprosto nesmyslný očekávání, který nás prostě potom doběhnou. Jo, a to je vlastně jako, to je potom strašně smutná situace. Protože jinak ta demokracie podle mě má ty vyrovnávací mechanismy, kde se prostě ukáže po nějakém čase, že nějaký rozhodnutí bylo blbý, no tak ho změníme. Ale předpokládá to, že aspoň do určitý míry ta veřejná diskuze běží v nějakých jako racionálních mantinelech. Aspoň trošku. Tolik. Já jenom to navážu rychle, ale proč třeba v Polsku se to daří? Hele, jasně, ale tohle už prostě bude záviset země od země a je nutno říct, že zase kdybychom se podívali na nějaký jiný státy, tak oni na tom budou podobně jako my, nebo ještě hůř. Jasně, je strašnou tragédií, že zrovna v otázce obrany jako prostě zrovna v tenhle ten okamžik jsou ty strany hodně na kordy, je to prostě tragédie, zároveň jako mohlo by to být ještě výrazně horší. Asi tolik jako za mě. Já k tomu jenom dodám a jsme zpátky toho vnímání hrozeb. Polsko se rozhodlo jít touhletou cestou, protože je tam jakoby politická shoda a společenská shoda na to, že je prostě adekvátní k současné situaci podnikat takovýhle kroky. U nás to zřejmě není, proto se to neděje. Tak. A taky teda kvalitní historická zkušenost v tom Polsku. Jo. Mě možná jenom napadá čistě z pozice těch českých priorit, kteří se taky věnujeme vlastně prosazování Foresightu třeba v české státní správě, tak za mě jako jeden z těch problémů je taky prostě stále neexistující nějaká jako normalizace využívání Foresightu v těch klasických procesech. To znamená, že ono se neočekává, že se to bude dostatečně vymýšlet něco, co je future proof, jo, co je nějakým způsobem odolné vůči tomu, co ta budoucnost přinese. To není součástí těch běžných jako procedur a tím pádem vlastně je to nástroj, který jako někdo se rozhodne využívat, většina ne, protože nejsou k tomu žádným tlakem ani společnosti třeba tlačený, aby ty opatření odpovídaly tomu, co teda by mohlo přijít za hrozby třeba. Tak nějaké další otázky? Mám prostor tak na 1, 2 kratší. Já jsem teda původně myslel, že budu tady celou dobu držet hubu, ale nakonec k tomu sdělím jakoby jednu svoji zkušenost, protože pracuji ve velice podobném organizaci jako Viktor. My tady sádíme v zásadě zbytečně. Teďka u toho trochu hodím vidle. My ten foresighting máme. Otázkou je personální obsazení. Ale co se týče obrany, obrana funguje na cyklických procesech. Ať už je to proces plánování obrany, NATO Defense Planning proces je proces 4letý. Zpravodajský proces je proces, neustále se opakuje. Všude tam je foresighting. Všude. Všude je analýza prostředí a v každé analýze prostředí je nutně foresighting. Máme na to matice, máme na to tabulky, umíme s tím pracovat. S čím neumíme pracovat, je to, že z hlediska teorie třeba bezpečnosti a zpravodajství, tak mezi prostě organizací a politickým zadáním je taková polopropustná membrána. Jo? Armáda si nemůže přijít, až my teďka budeme něco dělat. Ne, tam musí dostat zadání, úplně stejně jako zpravodajská služba. Pokud to zadání není, tak se nedělá nic. Pokud to zadání je, ale to zadání je vágní, bude vágní i výsledek. Pokud si v rámci našeho wargamingu nejsme schopni jasně vydefinovat nepřítele a zároveň prostě jakoby jasně nevšnic, ano, máme tady nepřítele Rusko a Čínu a budeme teďka dělat wargaming na Rusko a na Čínu a zároveň jim to budeme komunikovat, pak je to zbytečný. Jo. Plus, jakoby samozřejmě, je to prostě tím, že jakoby proces plánování obrany prostě od pádu konce studené války je prostě nekonkrétní. A je nekonkrétní z důvodu politického zadání.
Když prostě člověk přijde na sekci plánování schopností, tak každý člověk je tam schopný udělat konkrétní plán. Ten plán je nekonkrétní protože mu byl zadán nekonkrétní úkol. Jo? A dokud se prostě to konkretizace úkolů z politického hlediska nezmění, tak naše práce bude nekonkrétní a bude nepoužitelná. Jo, to je za mě asi celý. Děkuji. Tak děkujeme za trošku depresivní komentář takhle na závěr. Už, jestli na to někdo chce zareagovat z panelistů, tak může, ale v tom případě už jsme se dostali k závěru té naší panelové diskuze. Co nás ještě čeká, je zase interaktivní okénko. Takže já nám překliknu na další slide a opět můžete ohodnotit, byť samozřejmě chápeme i nějaké výhrady k tomu, že možná by těch věcí mohlo být ještě o něco více a tuším, že teďka máme trošku jiné znění. Já vám ještě toho hodím tu původní. Tak nehodím, pardon. Tohle by měla být. Tohle je ta funkční, takže tady prosím to zkuste uvést ještě jednou. Jestli to půjde teda. Případně změňte. Se podíváme, jestli už máme výsledky. Pardon, to nebyl plánu tohle. Tak, tohle jsou naše výsledky s tím, že jsou tam ale předpokládám započítané i ty hlasování z toho prvního kola, takže to nebude úplně odpovídající metodologicky, ale při nějaké dalším okénku vám asi ukážeme ty skutečné výsledky, tak jak to vyšlo na základě té změny. Takže díky za vyjádření. Pořád vítězí geopolitický konflikt s Ruskem, ale těžko říct, z jakého důvodu to tak bude. Každopádně ještě jednou díky všem panelistům, poprosím vás o potlesk. A já nyní předám slovo Kátě, aby nám řekla, jaký bude další krok. Děkuju moc, děkuju taky moc krát všem panelistům za velmi inspirativní a přínosná slova. Jsem moc ráda, že tady tolikrát padlo to slovo strategický foresight a že jeho absence je pro vás důležitá. Tak ve veřejném rozhodování, tak doufám, že aspoň trošku tady tou naší akcí třeba přispějeme k tomu, že se ta metoda dostane k většímu množství lidí. Tak teď bych poprosila, jestli můžeme ještě na další slide přesně. Ano, tady jsou teď 4 tematické skupinky. Bohužel podle toho počtu, jak vás teď vidím, tak nás není tolik, kolik jsme zamýšleli. Asi je na vině chřipková sezóna a podobně, ale přesto vás poprosíme, abyste si vybrali jednu z těch skupinek podle toho tématu, které vám bude nejbližší. A rovnou předešlu, že ta růžová a ta modrá. Ano, ta růžová a ta modrá jsou tematicky relativně podobné. Jsou to takové otázky spíše sociologické, takže my jsme se rozhodli vzhledem počtu účastníků workshopu sloučit do jedné, tak to jenom předesílám. Kam se můžete zapsat? Je to tamhle ten stůl vzadu. Moje kolegyně Tereza teď ukazuje, mává papíry, tak vás o to poprosíme během pauzy, kterou si teď dáme na 15 minut a pak se na vás těšíme. Doufám, že se trváte.